Našimi dalšími hosty je dvojice. Začnu dámou. První Katka Novotná, koučka, autorka nebo spoluautorka programu Odemykání dětského potenciálu. Já jsem se o ní dozvěděl, že už ve své diplomové práci se věnovala rozvoji dětské kreativity a dneska spolu s Honzou Milfajtem se věnují právě odemykání dětského potenciálu, o kterém budou mluvit. Honza Milfajt je globální coach, strateg, dlouholetý manažer ve společnosti Microsoft, z které, jestli se nepletu, odešel v roce 2014, kdy působil na postu evropského šéfa Microsoftu. Honzo, Katko, jeviště je vaše. Jenom to velký tlaček. Dobrý, děkuji. Tak. Dámy a pánové, přátelé, dobrý den. Vypadáme dobře, co? Jako v tom paintbrushi, kterou ten fotograf udělal divy úplně, tam prostě ty vlásky vyhladí. Jako taky se na sebe rádi koukáte? Ne? Jo? Tak jako pohodě. Tak, přátelé, na úvod, jenom o čem dneska bude řeč. Já vlastně, když jsem byl v Microsoftu, asi 20 let naspátek, jsem přišel s něčím, co se pak stalo vlastně podstatou té mý knihy Pozitivní lídr, a to je sice pozitivní leadership. Pozitivní leadership nemá nic společného s pozitivním myšlením, ale je to to, aby jsme poznali dobře my sami sebe, protože když chcete víc někoho, tak musíte víc prvně sami sebe. Takže musíme porozumět sami sobě, v čem jsme dobrý. Pokud jsme šéfové, tak dát dohromady ty lidi, aby tam byla synergie, takže to je první prvek toho pozitivního leadershipu. A druhý je inspirace. Inspiry znamená v duši. A my se inspirujeme většinou vizí, což je obraz světa, který neexistuje, ale my mu uvěříme. A pokud tomu uvěří i ty lidi okolo nás, tak se ten svět dá vlastně změnit. Dneska jste odpoledne slyšeli, já jsem tady bohužel nemohl být, protože jsem točil na Zetku nějaký další rozhovory. Slyšeli jste mnoho zajímavých prezentací a hodně to je o inovacích a o těch změnách. To, co vlastně jsme udělali asi před rokem a půl, já jsem požádal Katku a ona přepsala vlastně to, co jsem dělal s dospělýma a dělám doteďka, protože jsem třeba mentálním koučem českého olympijského týmu, koučuju top manažery, umělce a tak dále. Ta Katka to vlastně převedla do té řeči dětí, pak mě naučila, jak znovu s těma dětma mluvit, protože moje dcera je 21, tak já už jsem se to docela odnaučil. A vlastně dneska, po tom roce a něco, tady jenom v České republice na Slovensku těma seminářema prošlo 1000 dětí a 1000 rodičů a začali jsme to dělat už i v Londýně. Teďka si pojďme povědět o něčem. Vlastně já se vás nejdřív tam jednu otázku. Kolik z vás tady, co jste, já se skočím dolů, mělo dudlí, když jste byli malí? Přihlašte se, schválně. No všichni, jasně. Kolik z vás se to odnaučilo používat, ten dudlík? No, skoro všichni, to je dobrý taky. Jsou ale situace, kdy je dobrý vlastně ten dudlík zase používat, protože my máme, každý z nás má v hlavě takovou malou opičku, my ji říkáme jumpy, já ji hnedka vytáhnu tady. A ta opička jumpy, pokud vlastně má dudlík v puse, tak je klidná a často vlastně rozhoduje o tom ten dudlík, jestli někdo se stane olympijským vítězem, nebo bude mít dobrý koncert, nebo bude dobrý šéf, nebo ne. Protože ta opička vlastně je synonymem něčeho, čemu se říká emoce, a ta opička stejně jako ty emoce skáčou z jedné věci na druhou, tak stejně tak skáče i ta opička z jedné věci na druhou. Odborně se tomu říká, kdyby tady byl psycholog, amygdala, ale pro ty děti my to vysvětlujeme tou opičkou. Čím víc vlastně ta opička má ten dudlík venku, tak tím dělá větší neplechu. Pokud má vlastně dudlík v puse, tak ona spí, ale ona ještě přijde za chvíli do té naší hry. Když se to dítě narodí, tak má 100 miliard mozkových buněk. A podle jednoho z nejlepších vlastně lidí na světě na genetiku, Bruce Lipna, tak on říká, že do 7 let to dítě jako když žije v hypnóze. Mozek jede na velmi nízké frekvenci a to dítě si nahrává do toho mozku všechno, co prožilo vlastně, nebo prožívá. Takže to je strašně důležitý. A učí se tak vlastně a učí se tím rychleji, čím víc využívá svoje přirozené talenty. Ten talent je dán zase nějakým genetickým řetězcem, což není nic jiného než informace od předchozích pokolení. A není správná otázka, jestli má to vaše dítě talent, ale jaký má talent. To bylo strašně hezký, co tady říkala vlastně Bára o tom,
Vlastně my si myslíme, že ty autistické děti jsou jako nějaký výjimečný v něčem nebo něco takového, ale jako s nima se musí hovořit a vlastně vžít se do toho jejich světa. A takhle by to mělo být s jakýmkoliv vlastně dítětem. Jo. Takže jaký má talent? To je ta správná otázka. A to dítě přesně ví od přírody, co mu energii dává, co jsou ty talenty. Proto si s některou hračkou hraje tak, že když na něj voláte, tak vás vůbec neslyší. A některou hračku vezme, hodí do kouta. Takhle přesně toto dítě ví. Čím víc to dítě dělá v mládí věci, na který má ten přirozený talent, tak tím víc, Petr Beneš tady hovořil o neuroplasticitě, tím víc se vlastně propojují synapse, který propojují vlastně ty nervové buňky a tím rychleji se to dítě učí. 50% synapsí se propojí do 3 let věku, 75% do 7 a do 12 asi 90%, ale propojují se celý život, takže si ten mozek můžeme kdykoliv takzvaně předrátovat a to je právě to, čemu se říká neuroplasticita. A teďka se pojďme podívat na takovou modelovou situaci. Představte si, že dítě staví ohromnou stavbu z lega a protože na to má velký talent, tak mu to jde, přijde k němu dospělej a říká, tohle bych v životě nepostavil, co postavilo to dítě. Je to z toho důvodu, že ten dospělej, já se tady to ukazovátko, na to nefunguje, to nevadí, ten dospělej totiž... Co? Kam? Tam? Já teďka, já teda nevím, já jsem inženýr, ale prostě to jsem nepochopil tady, to dobrý. Já budu ukazovat rukama, nebojte se nic, pohodě. To dítě totiž, ten dospělej říká, protože jsem nepostavil nic takového doposavat v minulosti, tak nepostavím ani nic takového v přítomnosti. Tady to musí oddělat, protože tady by nebyla vidět ta opička, která tam je. A ta jumpy vlastně ho takhle vodí. Já tomu říkám mentální houpačka. V psychologii se tomu říká emocionální únos. Jo. A ten člověk, ten dospělej, není v tom přítomném okamžiku. Když toto dítě zajímá jediná věc, kam mám dát tady tu další kostičku. A stane, co se stane v mozku, je to, že další neuron se prosím synapse připne k těm neuronům, který tam existují a takhle se to dítě učí. Ono to dítě je v mládí většinu času v takzvaném stavu flow. Lidi dlouho zkoumali, kdy vlastně je člověk podává optimální výkon. A je to tehdy, když máme velkou zátěž, ale na druhou stranu na to máme velký talent vlastně. A začalo se tomu říkat flow, že ten úkol a ten čas obtéká. Lidi si mysleli, že na to, aby vlastně ten mozek podával nejlepší výkon, tak je potřeba, aby jel na vysoké frekvenci. Opak je pravdou, protože my musíme vyřadit, tady v té přední části, tomu se říká kortex, frontální neokortex, tak tam musíme vyřadit dvě důležité čidla. Čidlo času, to je důvod, proč vás to dítě neslyší. Nebo i když dospělý je v tom flow, dělá něco, co ho baví, tak neslyší, nevidí prostě absolutně v té činnosti. A druhá věc, která to je, tak je ta amygdala, to je ta opička. Amygdala je část mozku, která tady je odjakživa a umožňuje nám přežití, což je skvělý. Na druhou stranu dneska neustále skáče z jedné věci na druhou a říká nám, kde můžeme selhat. Jo. V momentě, kdy dostanou ty sportovci pod kontrolu tu opičku, tak fakt vyhrávají ty olympijské hry a je to u jakýkoliv jiný vlastně profese. Protože ta opička, tím, že vám neustále chrlí vlastně, kde můžete selhat, tak vás z toho flow se snaží vytahovat. Lidský mozek, když není trénovaný, tak je to orgán, který vám umožní přežít, ale neumožňuje vám vyhrávat, neumožňuje vám uspět a priori. Když jsou ty lidi ve flow prostě, když to takhle funguje, když prostě jsou absolutně to baví a podávají ty výkony, tak podle společnosti McKinsey je produktivita o 500% vyšší, 450% se rychleji učí a o 400% jde nahoru kreativita. Shell udělal nedávno průzkum a zjišťovali, co je potřeba na to, aby firma byla po dobu 200 let mezi prvního a pěti na světě. Jediné, co zjistili, schopnost té společnosti se rychle učit nové věci. A ta je tvořená schopnost má jednotlivých lidí. Proto já tvrdím, že ty organizace, které budou schopné dostávat lidi do flow, ale je tam i udržet, tak budou ty vítězové. A to souvisí samozřejmě s talentama, protože do flow vás nedostane nikdy slabina. Jo, prostě. Včera jsme natáčeli rozhovor s Jardou Svěceným a ptali jsme se ho, kdy on je vlastně ve flow, jo? Virtuos houslové. On říkal, já mám pocity, jako, že když hraje na ty housle někdo jiný a já se dívám sám na sebe, že se do toho děje propadá, ten čas se vlastně zkracuje a takhle to celý funguje.
Tohle je důvod, proč když je dětem 6 let, tak 98% děcek vykazuje vysokou kreativitu podle průzkumu NASA. Když jim je 25, tak jsou to 2%. Protože ta škola do toho hodí vidle. Jo. Vlastně škola je úplně proti modelu Jana Amose Komenského, protože Komenský nevěděl o flow, ale říkal toto. Škola hrou znamená, když jim to řeknete, zapomenou to. Když jim to ukážete a řeknete, to je o těch smyslech, už to tady Petr Beneš zmiňoval ohledně té knihy papírový, tak si to možná zapamatují. Pokud ale vlastně to budou vnímat několika smyslama, pokud je do toho zapojíte, tak to pochopí. O tom je i vlastně školy typu prostě Montessori, protože Madame Montessori říkala learning by doing, jo? To znamená učení se děláním. Proto mají tak dobrý výsledky. Prostě, jo. A každá, zase, já myslím, že Pavel Kyselka mě říkala, Káťa, že tady zmiňoval vlastně metodu profesora Hejného, nemlich to stejný, protože on říká, jedna a ta stejná disciplína se dá učit prostřednictvím různých talentů, jo. Protože každý se učíme trošičku jinak. A vlastně teď ještě, v čem je tohleto inovativní? Ty modely tři existují, to znamená talenty, jak funguje mozek a flow. Inovativní je to, že já jsem první na světě, který to spojil dohromady a ono to opravdu funguje. A používalo se to hodně v biznisu na začátku, ale já jsem třeba ty talentové modely, které jsou, tak jsem začal používat se sportovcema. Dneska jsem měl třeba Jiřího Berana, což je šéf trenér kordistů, a on to používá půl roku a říkal, já mám fantastické výsledky, jak s klukama, tak s těma vlastně holkama. Teď jak funguje náš mozek? My máme logickou část mozku, říká se jí vlastně neokortex a ta je tady poměrně krátkou dobu, asi 10 000 let, jo? Přišla s mluveným slovem. Pak je ta amygdala, ta jumpy, ta opička, která skáče z jedné věci na druhou. Problém, který máme dneska, tak všechny tyhle ty zařízení, které já se musím vytáhnout tady, tak generujou žrádlo, generujou data pro tu opičku, proto ona prostě skáče z jedné věci na druhou. Dneska se lidi vydrží soustředit 11 minut. To je průměrná jednotka prostě soustředí. Proto je těžký se do flow dostat a ještě těžší se tam udržet. Prostě, jo. Takže ta opička funguje tak, že jakákoliv nová situace, přijde vám e-mail, prostě cokoliv se stane, ona musí zkontrolovat, je to bezpečné nebo to není bezpečné. A na to, aby to mohla zkontrolovat, tak je tam ta třetí část mozku, to je to podvědomí, ten počítač, kde vlastně je nahráno všechno, co prožijeme. Jo. Tam je úplně nahráno vlastně všechno, co prožijeme. Takže dáme si nějakou modelovou situaci. Dítě počítá, skvěle mu jde písemka z matematiky, přijde učitel před katedru a řekne, už máte jenom 10 minut. To je prostě modelová situace, takhle to opravdu je. Opička, že jo, jumpy, prostě vytáhne dudlík a začne skákat, co mám dělat, 10 minut. Pokud to dítě má napočítaný dostatečný počet příkladů, tak ten počítač uzavře ústa té opičce, vlastně to podvědomí, ona si jde spát a dítě počítá dál, řekne dva další příklady. Pokud to tak není, tak ten dudínek je venku a prostě to dítě nespočítá už vůbec nic. Takhle to je. Příklad ze sportu. Nedávno, na to se podívejte na YouTube, dělali takový pokus s Ronaldem, dali ho na malý vápno a řekli, teď ti bude centrovat tady někdo z rohu a budeš hlavičkovat, kolik dáš z 10 vlastně hlaviček gólu. Neřekli mu však jednu důležitou informaci, že jakmile se dotkne toho míče, tak zhasnou všechny světla na tom stadionu. A on dal 10 z 10. Hned si povíme proč. Řekli jsme si, ve flow se dějou dvě věci. Čas. Jinými slovy, když se ten hráč rozbíhá, tak Ronaldovi se ten děj v hlavě zpomalí. Je to jako když jedete po D1 160, to je špatný příklad, v Německu po dálnici, když jedete 160 a dupnete na to, jedete 80, prostě tak se vám to zpomalí. Tak to je stejný ten. A druhá věc, on těch hlaviček dal miliony, takže co se v té hlavě děje, když vlastně ty sety synapse propojí tak, že se do sebe zapouzří, tak se vytvoří, jako kdyby se to omotali páskou, něco, čemu se říká mělin, tomu procesu se říká mělinizace a z té činnosti se stane návyk a ten člověk je schopen to dělat i za velmi těžkých mentálních podmínek nebo jakýchkoliv prostě podmínek, jede, prostě to tam dává, je to automatický pilot. Takže poslední informace, kterou má Ronaldova hlava, je ta, když se ten hráč dotkne toho míče, on na základě svých zkušeností, tak ten počítač mu spočítá trajektorii toho balonu a Ronaldo skáče a hlavičku je vlastně naslepo a dal 10 z 10. Podívejte se, jak kope penalty. Dva rychlý kroky, pomalý kroky na začátku, kouká, kam jde ten brankář, zase děj se mu zpomalí, pak udělá dva rychlý a dává mu to na druhou stranu. To je prostě úžasný, jo, jako.
Je to jakýkoliv to flow, je v jakýkoliv činnosti. Třeba zedníci, když jsou ve flow, tak se tomu říká, že jsou v rauši. Jo. Dneska, podle nejnovější zjištění, jsou lidi pouze 5% času vlastně v tom flow. Jako. Včera jsem měl Adama Helceleta, já koučuju Adama Helceleta, nebo Tomáše Bábeka, což je král český cyklistik. Adam Helcelet je teďka 8. nejlepší 10 bojař na světě. A on má fantastický oštěp, jo. A teďka já jsem potřeboval zjistit, já říkám, Adame, ty seš prostě ve flow v tom oštěpu, jsem. A co cítíš? A víte, co on cítí? On má rád historii, on cítí, že je prostě válečník. Jo. A říkám, tak prostě my musíme udělat to, abys cítil to, že seš válečník i v těch ostatních disciplínách. Nemá žádnou slabou disciplínu, ale není to to, kde by měl to emoční pouto prostě. Jo. A to je včetně, tady byla řeč už o fyziologii, to je jedna věc, protože ten postoj, to tělo, dělá strašně moc. Ve finále to o chemii, protože v tom flow se, přátelé, vylučují 4 důležité chemikálie. Ty první dvě jsou individuální, na to nepotřebujete nikoho jiného. První z nich je endorfin. Endorfin vlastně zaslepuje bolest. Ten člověk necítí bolest. Tohle je důvod, tuhle se mě ptali v Londýně při nějakém rozhovoru, proč si myslím, že Federer je nejstarší číslo 1 na světě v tenise. To je ten důvod, protože Roger Federer hraje až 90% času ve flow a vlastně necítí bolest. Takže poráží Čiliče v 50, když vlastně on je mnohem mladší a měl by prohrát. Takže endorfin je první. Druhá je dopamin. To je to, když vlastně něco dotahujeme do konce, tak najednou prostě máme takový vzrůst energie. To je vlastně zátopkovo, když nemůžeš, tak přidej. Mě trénoval, když jsem hrál tenis, na fyzičku Jarda Holík a on vždycky nám říkal, kucí, když už nemůžete, tak jste teprve na 75% výkonu. Tak to je přesně ono. Jo? A ty další dvě, na to potřebujete ty ostatní lidi. Jedna z nich je serotonin, to je o tom uznání od ostatních, a ta další je oxytocin, to je o té důvěře, o fyzickém dotyku a tak dále. Takže třeba důvod, proč vlastně si, že jo, give me five, dávají volejbalisti nebo basketáci, i když se něco nepodaří, je právě ten dotyk a to, že se vylučuje ten oxytocin, že se povzbuzuje navzájem jeden druhýho. A to, co já jsem vlastně říkal Adamovi, ale on to dělá, roztleskávat vlastně publikum. Je to důležitý, protože ten atlet cítí prostě tu podporu těch lidí a vlastně ty správné chemikálie jdou, se vylučují do té hlavy. Takže je to do značný mír o chemii, ty emoce. Jo, prostě. A potom je to o tom, abyste si tady odsud něco odnesli, jo, tak si zkusíme teďka takovou věc. Jo, protože, jak jste asi zjistili, tak ve flow jsme jedině tehdy, když jsme v tom přítomném okamžiku. Pokud jsme v minulosti nebo v budoucnosti, tak ta opička nás takhle houpá. Problém je ten, že my demonizujeme chyby. Večer tady budete mít fantastický speakery na Fuck Up Night, já jsem to taky dělal tuhle, vlastně jednou s Tomášem. A o tom to je vztah k chybám. Já jsem se nejvíc nenaučil tehdy, když jsem byl 4x za sebou největší manažer, nejlepší manažer na světě v Microsoftu. To vás nenaučí. Bill Gates vždycky říká, úspěch je špatný učitel. Já jsem se spoustu věcí o mozku naučil, když jsem byl nahoře, to je pravda. Ale spoustu jsem se naučil, když jsem byl v blázinci a po blázinci, když jsem se totálně propadl, kdy vlastně všechny ty chemikály, o kterých jsem tady mluvil, tak se zastavily. A byl tam jenom ten kortizol a adrenalin, to, co vlastně způsobuje stres. Jako jo. Že je, tohle je důležité si uvědomit. S chybou je možný udělat jediný, to je minulost. Poučit se z ní a vrátit se do přítomného okamžiku, abyste ovlivnili budoucnost. Pavel Kysilka dělal dlouhodobu šéfa český spořitelny. Na Slovensku je šéfem Petr Krútil, slovenský spořitelný, který ho koučuju a koučoval jsem jeho syna, který je fotbalový brankář. Ten kluk chytal jak ďábel až do té chvíle, když dostal góla. Já jsem říkal, Petr, co se děje v tvý hlavě? A on říkal, já si říkám, že prostě jsem dostal góla, je to moje chyba a proto mužstvo prohraje celý zápas. Ta opička ho takhle vodila, takhle ho vodila. V momentě, kdy jsem mu vysvětlil, chyba je výsledek jako každý jiný, to si musíš v té hlavě srovnat a vrátit se do přítomného okamžiku a chytat dál, tak se srovnal a před 14 dny se dostal do slovenské reprezentace. Předminulý týden jsem dělal do deníku Sport rozhovor a přede mnou to dělal Petr Čech. Víte, co tam říkal? Já ať je skóre jakýkoliv na té tabuli, jasně, tak u mě v hlavě je to vždycky 0-0. O tom to je, přátelé. To jsou praví mistři. Jo. To jsou mistři, kteří se dovedou dostat do flow, ale se tam vlastně v tom flow i udržet. A teďka takovou fintu si ukážem, jak se vracet do toho přítomného okamžiku, když ta opička vás tam odsaď vytáhne.
Zkuste se nadechnout a vydechněte. A řekněte mě, o čem jste přemýšleli. O ničem, protože jste byli tady a teď. Přesně tak, jako jo. A tohle je velice důležitý. My, když jsme nervózní, tak se klepem prostě dejcháme mělce opičkama odšpuntováno, jo, prostě. V momentě, kdy začneme dejchat pravidelně, a já učím techniku, který se říká dejchání v boxu, vymyslela i námořní pěchota americká, tak co se stane? Ta opička si začne myslet, aha, pravidelný dech, to znamená nebezpečí pominulo, zašpuntujeme ji a ona jde spát, jako jo. Dech je velká zbraň, kterou lidi na tohle z toho mají. A my to děláme i s těma vlastně dětma. Těm dětem vždycky říkáme, dávám svoji opičce banán, nebo dudlík, jo, to je jedno. Dávám svoji opičce banán. A ten, to dechání boxu, nádech na pět, výdech na pět, tady to zadržíte, nádech, zadržíme, výdech. A když to uděláte 4 až 5krát, tak se sklidníte a můžete vlastně dál pokračovat. Tak a teďka nahraju Katce na ty, jaké to vlastně souvisí s těma talentama, z toho, co jsem řekl, a ona vám bude vykládat o těch talentech, z toho, co jsem řekl, tak je jasný, že zcela zásadní roli hraje naše podvědomí. A to, co tam dáváte, ty data, tak rozhodují o tom, jestli uspějeme nebo ne. Čím víc člověk dělá to, co umí, na co má přirozený talent, tím lepší data posílá do toho počítače, do toho podvědomí a tím má podvědomí vlastně větší střelivo na tu opičku ji udržet v klidu. Takhle to funguje. Teďka Katka vám řekne vlastně tu teorii těch talentů. Takže teď jste v přímém přenosu viděli, jak vypadá flow. Ano. To byla vlastně první, já jsem si sem Honzu vlastně vzala kvůli tomu, aby vám ukázala, jak vypadá flow v praxi a teď už vám řeknu jenom pár takových těch nudnějších informací, ale takhle vypadá přesně flow. Já ti poprosím o ten klikr. Jo, opičku si nech. Opičku. Opičku ti nevezmu. Jinak za 10 eur můžete se tady pak s ní vyfotit a 10 eur jako ne. Já už doplním jenom to, co vám Honza říkal, protože nejlépe se do toho flow dostává právě prostřednictvím těch talentů. Tady to asi, co vám teď budu povídat, většina z vás zná, nebo to tady i dneska během dneška zaznělo, ale my se snažíme to přiblížit i právě dětem a i rodičům, kteří třeba nechodí na takové konference nebo se o to až tolik nezajímají, tak aby i tohleto oni měli šanci nějakým způsobem pochopit. Ten talent má každý z nás, to už tady taky zaznělo, i každé z dětí. A my se strašně často setkáváme s tím, že ty děti mají takovou mylnou představu, že talent je něco, jakože jsou třeba úplně nejlepší fotbalisti, nebo kreslí nejkrásněji ze třídy, nebo umí krásně zpívat. A pokud nějaký takový talent nemají, tak mají pocit, že jsou netalentovaní. Ale úplně vlastně zapomínáme my všichni kolikrát, a hlavně ty děti na to, že těch talentů je celá řada. A hlavně jsou to takové ty talenty, my tomu říkáme takové jakoby měkčí talenty, nebo ty ličtější, a je to talent třeba komunikace, nebo organizační schopnosti, nebo to, že umí pomáhat kamarádům, že jsou spolehliví, starostliví, takovýhle talenty. Takže se jim snažíme pomoct vlastně pojmenovat i tyhle talenty a naučit je s nimi pracovat. To, jak je důležité s nimi pracovat, jim ukazujeme právě tady v tom vzorečku, co je nahoře. A sice S se rovná T krát I. A znamená to to, že k tomu T, což je ten přirozený talent, je potřeba přidat nějakou investici. Není to investice finanční, ale je to investice sám do sebe. A teprve potom se stane vlastně ta silná stránka. Takže oni totiž děti dost často mají představu, dobře, teď jsme si pojmenovali talent, tak já mám třeba komunikační schopnost, nebo mám takový a makový talent a teď to stačí. Teď já teda jsem dostal tady nějaký papír, report a teď půjdu do toho světa a to stačí, tím už vyniknu. Ono to nestačí, musí na tom začít pracovat. A oni to dost často od těch rodičů nechtějí slyšet. To, kdo jste rodiče, tak to určitě znáte, i když jim tady to budete omílat, tak oni jakoby mají tendenci to brát jedním uchem tam druhým ven a nechtějí slyšet, že na to musí pracovat, že to trvá nějaký čas, nějakou energii, nějakou píli. Ale tímhle s tím způsobem, když jim to přirovnáváme, ať už opičkou nebo různými příběhy, tak se k ním dá dostat trošičku blíž. A my jim to i vysvětlujeme, tady je to rozepsáno nade mnou, že ta investice nemusí být jenom určitá píle, ale že to jsou i nějaké znalosti, co se musí dozvědět, něco ve škole. Často to třeba ve škole bohužel není, ale může to být prostřednictvím, ať už tady zazněly knížky nebo YouTube, internet, i prostřednictvím těch technologií, se kterými samozřejmě se musí pracovat nějakým způsobem opatrně, ale i tam se dají ty znalosti načerpat. Plus je to nějaká praxe nebo nějaký trénink, což tady Honza říkal, bude s tím souviset i to, že budou děti dělat chyby. Měli bychom je snažit se podpořit v tom ty nové chyby dělat, aby neměli vyloženě strach z chybování. Protože i u nás na kurzech se často objevují děti, které se prostě panicky bojí toho, že udělají chybu a že někoho zklamou. Protože ten přístup k těm chybám mají vlastně takový démonizovaný, že hlavně nesmí selhat nějakým způsobem. Takže tolik asi jenom k těm talentům. A ještě úplně poslední věc, nápravou slabých stránek, protože každý z nás má i slabé i silné stránky, talenty a i to, co mu jde, i to, co mu nejde.
Nápravou těch slabých stránek pravděpodobně zabráníme nějakému selhání, což je super, protože nikdo z nás nechce selhat. Ani děti nechtějí selhat. Já jim to vysvětluji většinou na příkladu, pokud mají nějaké známky pětkové, což jsou ty slabiny pravděpodobně, tak pokud budou napravovat jenom ty pětkové předměty, tak pravděpodobně zabrání selhání ve formě toho, že propadnou ve škole. Což nechceme samozřejmě nikdo. Ale pokud se zaseknou tam, tak už se nemají šanci nebo se málo dostávají k tomu druhému bodu, který je úplně stejně důležitý, a sice budovat ty silné stránky v sobě, protože teprve potom budou jak šťastní, protože budou dělat něco, co je baví, co je naplňuje, co jim dává energii, a jednak můžou být i úspěšní, protože se v tom budou zlepšovat rychleji. Já jenom doplním, já jsem měl tuhle reprezentační trenéry a Pepa Janda, což je trenér hokejistů, se ptal Karase, to je trenér desetibojařů, jak to je u desetibojařů, že přece nemají všech disciplíny silný. Víte, co on mu řekl? Že se snažili zaměřit na ty slabé disciplíny a co se stalo, ty slabí se o trochu zlepšili bodově, ale ty, kde ty atleti byli silní, tak propadli na průměr až pod průměr. Úplně stejně, já mám zkušenost, že to je takhle prostě v práci a to, co říkala Katka, 100%. Už úplně jenom na závěr asi, jakou formou nebo jakým způsobem pracujeme s dětmi a s rodičemi. My máme jednak celodenní kurzy pro děti a pro rodiče, kde se snažíme vždycky, aby byli opravdu i rodič, můžou být oba rodiče s tím dítětem, protože to, co načerpají za ten den, tak aby na to mohli potom i v soukromí stavět společně. Takže to je ten první kurz, to je pro děti zhruba od těch 8, 9 do 14 let, takže ten druhý stupeň základky, kde se dost často i láme v tom, na jakou školu vybrat, čemu se více věnovat. Dost často děti v tomhle věku i mění kroužky, nevědí, pro co se rozhodnout. Takže to je jedna kategorie, potom to děláme vlastně i pro středoškoláky, kde už to necháváme na nich, mohou přijít sami, ale doporučujeme vždycky, aby přišli i s rodiči, protože to dost pomáhá i tomu vzájemnému vztahu, že si zažijí něco společně. A potom děláme víkendový kemp, tak to je podobná témata, akorát je to celý víkend od pátku do neděle, to je taky pro děti i pro rodiče. Pak máme workshop jenom pro rodiče, a to je většinou pro ty, kteří mají třeba menší děti, ale už se o tady ty témata zajímají, anebo mají naopak starší děti, nebo jsou to babičky, měli jsme tam dvě tchýně a tak podobně. A pak máme nově i online kurz, který je prostě online. Takže to je vlastně rodič jako pozitivní coach, takový ten původní název, ale je to o tom, jak vést děti nějakým způsobem ke štěstí a i k tomu úspěchu potažmo. Takže tolik tady k tomu a úplně jako úplný závěr, vím, že trošičku tady přetékáme už, ale... My jsme začali ale ve čtvrt, takže jako já... Tady je poslední jenom video, to je minutové videjko z našeho kempu, abyste si trošku tu atmosféru dovedli představit. Vše tady jenom, protože my sociální sítě máme, vím, že tady zaznělo, že někdo je má, někdo nemá, Honza je na nich dost aktivní, takže tady máme i nějaké informace, protože jsme toho nestihli říct tolik, tak kdyby vás zajímalo víc. Výborně. Děkujeme. Honzo, děkuju. Díky. Katko, děkuju. Jeli jste jak tajfun, musím říct, že jste velmi zdatně Honzovi sekundovala. Omezený čas, takže jsem nepotřebovala dohnat. Přesto aspoň jednu otázku na závěr. Párkrát jsem vás slyšel mluvit o tom, že za posledních 250 let se dvě instituce vůbec nezměnily. Jedna je hřbitov a druhá je škola. Co by se muselo stát, aby škola začala dělat to, co má, a nedělala to, co nemá? A vím, že to je na samostatnou přednášku. Ale já teda začnu, jako model je jasný, prostě navázat na Komenský, a to funguje, to je, Montessori školy fungují. Ale
Já když jsem dělal před, to už je 12 let, říká poradce předsedy vlády ve Finsku, když tam tu reformu vlastně dokončovali, tak udělat školní reformu je 10 let práce. A musí na to být jedna podmínka nutná, nikoliv však postačující, a to je politický konsenzus. A ne se hádat o kravinách. Jako. To, jestli budeme mít dobrý školní systém, rozhodne na to, o tom, jestli naše děti budou žít v zemi, která bude prosperovat, nebo ne. Já mám velkou obavu prostě. Jo. Protože tady vlastně je to jedna montovna vedle druhý, což je na nějakou dobu určitě dobrý, ale co se týče nějakého prostě věda a výzkum a takovéhle věci, nedostatek inženýrů, prostě špatný školní model a tak dále. Takže jako je to prostě práce s těma politikama, protože oni se musí dohodnout. Tady jsou zástupný problémy, prosím vás, maturita z matematiky, jestli jo nebo ne. Český školství má daleko obr větší problémy. Jo. Maturita z matematiky povinná to nevyřeší. Stejně tak to nevyřeší poplatky, ano nebo ne. To je o tom modelu. A ten prostě, jako to už nám řekl Jan Amos Komenský 1630 ve škole Schola Ludus, tý knize. Prostě. Honzo, díky. Já jsem věděl, já samozřejmě souhlasím, já už jenom dodám, že my se snažíme aspoň nějakým způsobem to lehce měnit ze spoda, protože ty rodiče už chtějí změnu i spoustu učitelů. My jezdíme i na školy, pracujeme i s učiteli, protože oni chtějí taky změnu, ale je to fakt. My jako se považujeme za nástupce Jana Amose a tuhle jsme tady máme kamarády, přednášel ve Fulneku, prostě je to pravda, jako a úplně ta atmosféra, prostě nás to tam ozářilo, jo, prostě, takže možná bude další svatořečení, Kateřina druhá svatá, nebo ne. Já ne. Dámy a pánové, Katka Novotná, Honza Milkovič. Jdeme se hezky, díky.